Milá Vendulko, milý Igore, před rokem jste vůbec netušili, že tady budete dneska stát na tomto místě. To začínal váš vztah. Vzpomenete si na ten okamžik, kdy jste se viděli poprvé? Úplně náhodně, protože ani jeden jsme tam nechtěli jít. A chtěl jsme tři ráno, že se prostě chtělo spát. Už ten prostě ani se tady nechce bejt, a teď jsem prostě se tím bavit. Tak normálně se podívám na tu uličku a vidím krásný úsměvniček. Tak jsem jako zpozornil, kde to je. A ona jak tam bylo šero a měla ještě na tu budovku, tak je prostě ona byla osvětlená. Já říkám, a jenom prostě hlas v mý hlavě řekl, okamžitě bych za ní, jak jsem šel za ní. Říkám, pane bože, pak někdo přišel, začal mě potrat, říkám, prosím tě, já se nemám ani s nikým bavit. Dvě hodiny mě odmítala, říkala, jsi frajde, vypadni. A tady ty věce, říkala, co jsem nedal, po dvou hodinách jsem jí prostě normálně klofl, dala mi čísla těch pěti, stejně nezavoláš. No co jim vzala, se mi spůj, nepůjdem teda na oběd. No a vydržel. Tak se vyvíjely jednotlivé setkání, momenty ve vašich životech a zráli jste celým tím rokem a měsícem právě pro dnešní den svadební, kdy se za pár vteřin stanete jedním tělem. Beru si tebe, Vendulko Bártová, za svoji pravoplatnou manželku. Budu tě ctít a milovat po zbytek svého života. Ti, co mě znají, tak ví, že se celý svůj život snažím najít smysl života a až díky tobě jsem jej pochopil a získal. Moc tě miluji a chci mít po zbytek života s tebou. Ať vás na vaší společné cestě životem provází štěstí, ať vždy překousnete každou nesnáz a svízel. A když si k tomu přidá trochu blahobytu, jistě se nikdo zlobit nebude. Přeji vám, abyste si vždy zůstali pevně oddáni, nejen ve dnech dobrých, ale hlavně těch zlých, či zamračených, žalů, anebo trápeních.